Já tu interpelaci směřuji na pana primátora, který tu není, taky spíše dám jako takový určitý zamýšlení nebo úvahu do pléna. A totiž o bezpečnostní situaci, jak je Praha vlastně připravená na současné bezpečnostní výzvy, které se semka valí ze světa. Já tady vidím takové 3 momenty. Tím prvním momentem je určitá radikalizace muslimské komunity v souvislosti s konfliktem na Blízkém východě. Vidíme, že v některých městech v Německu, ve Francii, v Belgii jsou poměrně výrazné a masivní protesty, demonstrace, manifestace pro palestinských jedinců. Já si myslím, že v tomhle sále máme všichni jasno, že Hamas je teroristická organizace. Přiznám se, že poměrně nelibě vnímáme v hnutí SPD to, že po Praze se také pořádají a konají pro palestinské, respektive pro hamásovské demonstrace. A my v tom vidíme určitý nebezpečí, kdy může přeskočit jiskra z některého ze západních měst i do Prahy a můžeme se poměrně brzy divit tomu, že budeme mít násilné protesty v ulicích Prahy. Tady v tomhle kontextu je třeba také zmínit, že 1,5 roku už trvá konflikt na Ukrajině. Média se sice snaží a zakrývají z nejrůznějších důvodů etnicitu pachatelů násilných činů, které jsou v podstatě každodenně už v našich českých městech i v Praze. Zároveň ale samozřejmě lidé si dokáží sami už sdělit tu informaci. A co si budeme povídat, etnické konflikty nakonec pohánějí drtivou většinu válek v současném světě. Já v souvislosti s jakousi frustrací příchozích z Ukrajiny, kteří se nedokáží třeba uplatnit v naší společnosti tak, jak by si představovali, vidím určité bezpečnostní riziko a je takový můj dotaz na pana primátora, jestli vlastně tady tyhle, bych řekl, atmosféry a nálady v ukrajinské minoritě v Praze jsou sledovány. Jestli je tady spolupráce s bezpečnostními službami a jestli má případně město připravený plán pro případ, že by se kriminalita pocházející od lidí z východních zemí drasticky a radikálně zvýšila. No a nakonec je to také ekonomická krize a nadcházející zima. Energetická drahota, zvyšování nájmu zcela jistě vyžene hromadu lidí do ulic. Myslím si, že když se někdo projde kolem hlavního nádraží, je to tam samý člověk bez domova. Můj dotaz je, jestli je Praha připravená na to, že může přijít skutečně tuhá zima a že tady tihle lidi budou potřebovat pomoci. Nejenom tak, že budou někam odveženi, umytí, ale zároveň tak, aby byli lidsky pozdvižení a zařazení zpátky do společnosti. Děkuji za slovo. Děkuji. Pane kolego, jsem domluven s panem primátorem, že na tento důležitý a vážný dotaz odpoví písemně, takže děkuji. Kolegové, ukončili jsme interpelace.